No, ten ale počkej, David si bude dělat, že ten dlouhá, jestli nebude kníčit, až uvidí. Takže musíme teďka, jsme si dali zítra, že obejdem celý barák, všechny nebezpečné věci. Tenkrát tam zežral dřevo, viď? Baštil dřevo, já jsem mu vytahoval zuby, to bylo snad o něco větší, o malinko, tak jsem k němu přišel na zahradě a tahal jsem mu třísky z toho a pak jej vykadil, teda dřevo. To jsme měli trošku, dokonce jsem s ním snad i byl u veterinářů za Davidem. Jo, to jsem měl strach, aby někde, protože oni říkají, no většinou v těch střech se to nějak obalí nebo něco. Kozačky moje a takový.